Dobrý den, vítám vás v dalším dílu seriálu Dobrý typ nábytku a dnes na velmi zajímavé téma, jak vybrat kvalitní celomasivní postel. A proč je důležité soustředit se na výběr kvalitní postele? Proto, že je to výběr na déle jak 20 let. Při výběru postele je dobré se soustředit na 5 základních parametrů. Design, pevnost, rozměry, úložné prostory a servis, který je poskytován s dodávkou postele. Design postele vnímáme každý z nás velmi individuálně. Je to specifická věc, na kterou každý z nás má jiný názor. Z obecného pohledu lze říci, že pro nás je důležitý design hlavového čela a design nožního čela. Hlavové čelo rozlišujeme kulaté a hranaté a zejména u celomasivních postelí je velmi populární zakulacená varianta. Zde stojím u postele, které navíc má hlavové čelo horizontálně dělené, což v současné době patří mezi nejžádanější variantu. U nožního čela, zejména celomasivních postelí, vnímáme hodně tvar nohou, kterého tvoří, a design předního nožního čela, který buď má rovný nebo také zaoblený tvar. Za absolutní hit a nejzajímavější variantu nožního čela lze považovat levitující rám celé postele, který tvoří krásně zpracovaný a zaoblený masiv. A při průchodu kolem postele vlastně vám nezavazí žádná z částí postele a tvoří to tak krásný bezpečný prvek. Design postelí v neposlední řadě tvoří povrchová úprava a barevnost postele. Na trhu se nabízejí dvě základní varianty. Lakované, respektive mořené a lakované, a olejované povrchové úpravy. Pro postele samozřejmě lepší varianta olejovaná, respektive doporučuji směs olejů a vosků, která se aplikuje ve třech vrstvách na masivní dřevo. Olejovaná povrchová úprava vám nabídne krásný, hedvábný až sametový povrch, který uvidíte pouhým okem. Dalším parametrem je ekologické provedení a zdravý životní styl. Pevnost postele je určena hlavním základním parametrem, a to je kvalita rohového spoje mezi hlavovým čelem a bočnicí postele či nožním čelem a bočnicí postele. Za nejkvalitnější a nejpevnější variantu já osobně považuji spojení kolíkama a šroubem z maticí. Šroub z maticí slouží k tomu, abych ve finále při montáži postele maximálně pevně dotáhl celý rohový spoj. Pokud hovoříme o pevné posteli, máme na mysli i pevný rož, který tvoří nedílnou součást postele. V našem případě právě teď stojíme na pevném překliškovém roštu, jejíž nosnost jedné lamely je 160 kg. Vlastní odpružení doporučuji, aby bylo řešeno formou velmi kvalitní matrace. Příjemná a jednoduchá varianta typu úložných prostor, zásuvky, výsuvné. No, jednoduchá obsluha, přehlednost, jednoduchá manipulace, možnost snadného čištění pod postelí. Všechno jednoduché, bez jakýchkoliv složitostí. Jo?
Zde vidíme typ velkého úložného prostoru pod postelí, který je přístupný za pomocí výklopného roštu, a to absolutně jednoduchým způsobem. Výhodou je jeho maximální velikost.